OK, takže čau lidi. Po dlouhé době vás vítám zase u PlayStationu 3 a MotoGP 15. I když tam bylo třeba jenom jednou, ale to je jedno. Mám ještě MotoGP 13, ale víte, ta je starší. To je. Ale vidíte krásný nápis MotoGP 15 a je tady i Fabio Quartararo v 17 letech. Ano, v 17. Ano, jo. Je tady Fabio Quartararo, 17. Jo. Dobře, nebudu to okecávat. Tam nahoře můžete vidět, tohle byl 99. A dnešním cílem tohoto videa bude dát na 100. Jo? A já si nemůžu vzít nikoho jiného než, já mám tady ještě 2014, ale nikoho jiného než Marka Markéze. Si na tento ikonický moment vzít prostě nemůžu. Máme tady Dani Pedrosu, George Lorenza a Valentina Rossiho a další lidi, kteří nikoho nezajímají, ale to je jedno. Markéze už vám představovat nebudu, protože jsem to jednou teďka dělal, že se mi to nepovedlo, takže to točím znova. A nic jiného jako prostě, nebo jako já nevím, jestli mám dát Brno, protože tam se ještě jezdilo a teď bude se jezdit v roce 2025, anebo mám dát Katalánii. Já bych asi dal Katalánii. A potom bych si asi dal jiný gumy, protože mi to docela klouzalo, když jsem to minul nedělal. A teď vidíte George Lorenza, to asi jo, Valentina Rossiho a Andrea Dovizioso. A vidíte, kdy se Marquez narodil v roce 1933, protože vy to asi nevidíte. No, nějak, jo. Teda 1993, sorry. No, to je vše. Teď se to zase bude loadingovat. A jestli byste chtěli ukázku Katalánie, tak škoda, já to už skipnu. Ale máte tady napsaný, třeba nevím, prostě někde, mám tam prostě jedno. Prostě tam máte napsaný, že located 20 km north of Barcelona a tak. A jsem se tak zdržel, že jste si to nestihli přečíst, to je jedno, takže hele, pit stop, neboli, tak se to, box Marka Markéze je strašně dobrý, ale až na tu jednu věc MotoGP 15, že vy vidíte ty postavy s helmou, ale vy tu helmu nemáte. A jak si všimli, nebo nevšimli, tady nejde ani free kamera, ona jde normálně v závodě, ale tady nejde, takže tada, jdeme se kouknout do inženýra. A jdu si vzít lepší kola, protože mi klouzali. Neptejte se, proč to dělám. Já toho vlastně můžu i litovat, že jsem si to dal všechno na max. Dobře, měl bych to tam mít. Moje tvrdé gumy. Aby mi to zase tak neklouzalo. Když se který mám rewind mod, možná ho použiju. Takže jako sorry. Takže Repsol 93 Mark Marquez. Alvaro Mobiso, Laverty, Di Meglio, jak to je, Bas, Miller, Abraham, Čech. Abraham je však Čech, jo, to nikdo neví. Já to taky nevěděl. A nedostal jsem penalty, takže nemám vypnout. To je jedno, hele, mám to na medium. Jestli jste se pozorně dívali, tak jste si všimli, že to na medium mám. Protože kdybych to měl na easy, tak už dávno. Už klidně kvalifikaci a týmka se posunul dopředu. A byl bych první. Akorát, že hele, Valentino Rossi si tam trénuje dopředu, já neschodím. Jsem chtěl říct, že schodím mýho teammate, ale to je jedno, takže já ho neschodím. Let's go, boom, Valentino Rossi jede, nebo není. Nebo tak.
za mnou. Jo, tak mám ještě, no vlastně to jsem říkal, že mám MotoGP 13, ale že z ní můžu udělat video. Jenom se potom nedivte, když se kouknete, tak MotoGP 13 oni vypadají strašně hrozně tlustě všichni. Nevím proč. A tady Marquezovi ostré lovci asi moc neplatí, protože tady ta animace je přímo doslovná tomu, jak je tam na obrázku. To zatáčení. Nebo já nevím, ale prostě Marquez má ostré lokty. Proto asi v zatáčkách docela vyhrává souboje. Ej jo, Valentino Rossi. Jo, nech mě vyhrát, prosím. Mám 3 kola, protože kdybych tady jel 21 kol, tak by to video asi nebylo třeba půlhodinový. Tak vám ukážu ještě ty animace, co jsou úplně basic animace, které vám můžu dát. Náhle jako udělám nepřededitor, no možná jo, to je jedno. Jenom potřebuji nějaký fotoeditor, protože v CapCutu mi z toho udělá video a to právě nechci. Jo, když tak můžeš teprve najít do plíčáře. Protože je tam mnohem lehčí a předět, když nejdeš po plíčáře. Jo, on se dostal za mnou. Jo. Počkej, poslouchejte ten zvuk. Takhle už tam není. Je tam prostě nějaký výjimný nohu, to je jedno. Ok, tak vytahuje tu nohu. Ale oni nestartují, takže oni mají hlavu přímo v tom okně. Nebo ve skle. Oni mají úplně nahoře, prostě startují jako, jak je to, no to je jedno. Hele. Ale jestli vás zajímá, vypadá vnitřek Hondy, tak počkat. Já se vyjedu ze zatáčky. A hned na to ukážu. Nějak takhle to vidí Marc Marquez. V roce 2015, jo? To neřešte. Jestli se vám to nelíbí, souhlasím s vámi, mě taky ne. A jestli se vám to líbí, tak nic. Ale ok. No prostě Marca Marqueza na Repsol Hondě, aspoň v tom ročníku, 4, asi, ale 5, jo, možná bude jezdit Bagna, jo, ale to je jedno. Už ho na Repsol Hondě uvidíte hodně dlouho, pokud mu nabídnou kontrakt a pokud bude chtít postoupit. Protože Marquez se na Hondě, Repsol Hondě držel 10 let, na Repsolu už víc, protože v roce 2013 nebo 12, nevím přesně, ale nějak tak, prostě 2013 přestoupil do MotoGP, do těch velkých motorek, jezdil na Repsol Hondě, prostě musím Moto2 hned navíc, prostě, no tohle to, hele, třetí kolo. No a potom prostě už vyhrával šampionáty, dokud je přišel ty lepší. Alex Marquez, Alex Rins, Fabio Quartararo a pokud je takovou tu animaci jako prostě do rovníku, tak je to mega OP a pokud ne, tak ji neudělal. Ale dobře, oslavil to, zamával si a podle mě je tohle ten moment, kdybych to mohl získat a pokud ne, tak bude ještě jeden závod. Teď se koukejte. Já jsem plný blbec. Dobře, tak bude ještě jeden závod, sorry. Já mám třeba už točím třeba 9 minut. Tak.
kámo. Se aspoň koukněte na tu animaci. Já bych to rád skipla, jakože já vám to nechám. Tady když řekla animace za první místo, jo? Oni jsou i za druhý a třetí. Akorát, že za čtvrtý už ani ne. Jo. A teď vám to zase dám. Až to přímo na závod. Dobře, řekl jsem vám, že to vám dám na závod, ale ne. A když tak ta 39, ta žlutá, je Louis Salon, to je jedno. Ale jestli to někoho zajímalo, tak jo. A ještě vám ukážu details. Neboli délku to má 4 km 727, neboli 4000 metrů 727. To je jedno, já to prostě řekl blbě. Ale vyrobila se, nebo konstrukce prostě vyrobeno, nebo uděleno 1991. A tohle z toho týpka už nikdy nebudu poslouchat. Nevím proč. Dobře, tak se koukneme na můj setup, jestli se tam zachoval. Neboli tvrdé gumy. Takže ukaž, brácho. Děkuji. A? Jak jsem na to přišel. Haha. Dobře, dám si tady rear front. Jo. Disky 1 na to. Dobře. Tak vypadni z toho notebooku a já jdu zase na závod, který mě absolutně baví. Já už další závod. Já asi to zase nebude 99, teda 100. Tak já točím zase znova. Prostě to nebudu. Prostě dáme, ještě na to dáme prostě další závod, jo? 3 závody. Jo, úplně normální. Jakože tohle jsem zkrátil, že jdeme zase o loading a to. Že by to zase nemuselo mít 10 minut. Jo, 7, to je mnohem lepší, než bylo. Jano, David Silva, slavná dvojčka. Akorát, že vůbec, Crashou byl lepší tady. A nebo Rosy. Boom, Rosy. Dobře. A toto si musím použít toto. Sorry jako. A pak sorry. Jo, to mi docela ani nepomohlo. No. Já zavolal Hernandez. Teda už jsem to budu ti říkat. Já bych byl první. Ano, prosím. Moc. Ale jsem v tobě sice. Chodil jsem. Jak jsem zase zemřel, kámo, tak když to bude takhle. Ne, Hayden Crash, kámo, co jsem stal. Zase. A jak zase on, co jsem Hayden zase na 20. What? Kámo, on dal 2 bouračky za sebou. Nemá to být červená jako vlajka, nebo 2 bouračky za sebou, reálně logicky ani nejdou do stejného jezdce. Tak. Let's go. Here we go again. Jak tady jsem pátý? Jo, mám to už tady. No což už to jenom 3. Takže rozsvět zvolil, že jsem tam úplně zájemný. Koukej se na ně z boku. Wow. Mac. Makej. Jano. Marquez Track Record. Aha. Jak to děláš? Kámo, dovíc je jak to, kámo, že ti nebojuje guma. Co ti je? On má fakt ultra hard, kámo. Nebo já nevím, co mluví. Rozgu teď bych měl předjet, takže si
2 Yamaháče. Pokud se mi ta motorka teda nedá na zadní kolo. Z neznámých důvodů. Jako mohla bych vám ukázat animaci na 3. místo, ale jenom to může říct, prostě když zamává konec. A na 2. místo vám ji možná ukážu, pokud se tam někdy dostanu. A pokud se dostanu možná ani na 1. Tady by se mi docela asi teď hodilo, jenomže od ní jedu třeba 50 milionů km/h. Což se mi právě že nehodí, ale jsem u nich. Nice, nice, hodně to zrychlí, z nějakého důvodu. Jsem druhý, třetí, jsem na sobě. A teď mě Rossi, kamo, já myslím, že se mě budu snažit dohnat, ne? Hej. A teď předjedu George Lorenza, pokud do mě nenabourám, co se právě stalo. Co jsem říkal? Marquez track record, akorát, že na 2. místě, což se mi mnohem líbí tady. To se mi mnohem líbí sám. Tada, jestli tam nebude teďka 100, kámo, tak já už nevím. Já to budu točit nové, já jsem chtěl natočit video o tom, že dám level 100 a budu točit video o tom, že jsem ho nedal. No tak prosím, můžeš přestat dělat tu animaci, prosím, mě by to docela... Neptejte se mě, protože byl černý, on nebyl. No konečně! Level 100. Vidíte to tady. A mám přesně 783 000 XP. Wow. Jo, kdybych dostával damage, tak mám další bonus. Kámo, to kdyby mi řekli, tak jsem docela šťastný. Teď vám zase ukážu animaci, protože jsem tak šťastný, že nemůžu, no, že tak prostě sedím a čekám, než končí ta hnusná animace. A někdy se mi to hodilo tak, že všichni prostě dělali T-pose. Jo, já se kouknu do té helmy, tak ten T-pose tam reálně není. To je prostě nějaká random hlava a nějaký random krk, který našli na stránce s NPGčkama člověka. No, zase mi to trvalo 10 minut. I když jsem to zkrátil, jak to? Kámo, jak? Já to reálně zkrátil, trvalo mi to zase skoro 10 minut. What? Co se stalo? No, level 100. A měl jsem se achievement? Halo? Nebo ne? Já nevím, jestli ne. Ale pokud je možno, že bych vám to ukázal, pro ty míň, pro ty víc slepé, tak se můžete kouknout, že tady mám teďka level 100 a
Marquezovou motorku, která je obráceně. Vidíte ji krásně. A tohle bude asi všechno. Neptejte se, prosím, tak dělám. Ale toto bude konec videa, tak čau.